Upozornění. Zatímco jsem říkal slovo upozornění, na světě chcíplo několik much. No ale nevím, k čemu vám bude taková chujovina. Sleduje nás více jak 9000 lidí, nesmíme udělat žádný prudký pohyby a žádný blbosti, co by nás mohli strapnit. Fuj, ty se posral! Všechny vás zdraví, Márni, u dalšího videa. Kamera je na druhé straně. Aha. Zase jede na tripu. Ticho, nemusíš to říkat tak veřejně, ne? Mohl bych si sundat ten klobouk, že? Slibte mi, že se nebudete smát mimo účesu. Ach jo. Tohle je snad lepší. Takže máme tady sobotní vlog asi po 10 měsících. Sorry, ale tak nějak jsem neměl čas, no. Přiznávám, nechtělo se mi. Na Facebooku jsem se vás ptal, jaké by mělo být téma videa. Byl bych naivní, kdybych čekal něco normálního. Náš Matěj, ten ho má chlupatej. Ne, je to náš Matěj, ten ho má dlouhatej. Ale doopravdy existují obě verze. Náš Matěj, ten ho má dlouhatej. Téma kamarádi. Já nemám kamarády. Sranda samozřejmě, teda... Aspoň doufám. Zábava dnešní mládeže. To mi připomíná, měl bych si dneska dát sklo nebo bongo? Zamyšlení o muslimech v České republice. Nemůžu vyjádřit svůj názor, protože nevím, kolik muslimů mě odebírá. O frajerky. A jako hlavní téma jsem vybral... jednorožce. Takže uděláme takzvané jednorožec tek. Asi bych neměl moc máchat tou pistolou, že? Před tou kamerou. Dobře, přiznávám to, teď jsem si ten tek vymyslel a proto nečekejte nic na úrovni. Úkol číslo 1, nakresli jednorožce. Takže nejdřív musíme nakreslit koně. A doděláme mu jenom ten roh. A máme jednorožce. Věříš v jednorožce? Záleží v jaký. Kolikrát si jel na jednorožci? No vážně nejsem na kreku, takže na jednorožcovi jenom tak nejezdím. Ale jako nevím jak vy. Na podob jednorožce. Kdyby jsi měl jednorožce, jak by se jmenoval? Asi bych ho pojmenoval Karel. Na co má podle tebe jednorožec roh? Aby to byl jednorožec, ne? Bez rohu by to byl jenom kůň. Stejně jako mamut by byl bez chlupu jenom slon na steroidech. Co bys dělal, kdybys byl na den jednorožec? Spadl jsi někdy z jednorožce? Hafokrát. Viděl jsi někdy jednorožce? Jo, včera ke mně došel na film. Víš, že jednorožci neexistují? Počkat. Fakt. Tak tohle byl ten nejhorší tek, který jsem kdy mohl natočit. Taky když jsem to vymyslel já, co byste o mě čekali? Hej, teď mi napadlo, natočte to taky někdo a pošlete mi to, ať se zasměju. A teď tu máme... žádný koně s rohama už. Teď tu máme reakci na komentáře. Na vlogy se dá dívat už jenom u tebe. Ostatní stojí za exkrement, který mám po školním obědě. Školní obědy? Marli, kdy bude další video? Sorry za optání. Video bude, až ho nahraju. Teď se cítím jak Kolombo. Jak se máš? Mám se luxusně, ale nesnažím tuto otázku. Jak se máš? Tři písmena, jedno slovo, jeden rozkaz. Ven! Jak se máš? Zežral ti Pepík někdy domácí úlohu? Ne, ale kdyby to dokázal, tak bych ho to klidně naučil. Asi si pořídím pštrosa, ten by tu úlohu zežal až s aktovkou. Odebírejte mě Ne, počkat, tímto jsem mu vlastně udělal reklamu. Marli, zakřič v dalším videu repa. Repa! Seš ňuňan, sexy video. Kopíruješ. Jak chcete. Wow, v tvojich videích je tolik energie. Proč mám ten mobil naopak? Jedu si pořád jen to svoje bráko, víš? Aha, ty seš vlastně holka. No každopádně je to lepší, než kdybych byl nějaký znuděný otrávený šulek, ne? Kopíruješ. Platíš nový dveře? Marli bydlí v Stalker. Takže to je pro dnešní video asi všecko. Já se s vámi loučím, čau. Kamikadze? Co jste říkal Pepíkové mamě? Hm?